Tak jo lidi, teď hrajeme s Burnley. David Hansko přišel o balón, ale ten si vzal Carlson a ten posouvá na Sáčka. A ten už je ve vápně a bude střílet. Sáček ve velké šanci. Plavšič přebírá balón a už je ve vápně, zasekává si ho a střílí. A je to vedle. Já jsem si myslel, že je to gól. A je tady David Moberg, Carlson. Ten se nenechal odstavit a je to gól v 17. minutě. Vedeme nad Burnley, což je super. Tenhle gól byl hezký. Moberg Carlson dává už svůj pátý gól v Premier League. Juliš jde na branku a Adam Hložek na 2-0 v 21. minutě. Vedeme nad Burnley, což je paráda. Lidi, dáváme další gól. Tato sezóna se nám daří, já jsem vůbec nečekal, že to bude až takovýhle. A Adam Hložek dává svůj 20. gol v Premier League. Adam Hložek jde sám na brankáře a přihraje svému spoluhráči, který dává ve 26. minutě gol na 3-0. Zase nádherná akce, která končí balónem v síti a Juliš dává svůj 11. gol v Premier League. David Moberg, Carlson dává před branku a ještě jeho nůžky do tyče. Ještě Sáček, ale ten už nevybojuje balon. Tady je David Moberg, Carlson servíruje na Juliše, 12. gol v Premier League, 44. minuta. Chelsea se s námi teďkon hodně pere o první místo, ale tohle je parádní, vedeme 4-0 a tohle už je asi zajištěná výhra. Lukáš Juli se trefuje tedy po 12. A tady je Adam Hložek. Nahrává Carlsonovi. 45. minuta a vedeme 5-0. Carlson dává 6. gol v Premier League. Lidi, máme tady poločas a vedu 5-0. Takže já už si myslím, že bychom rovnou mohli přejít k výsledku a tento zápas skončil 5-0.